U mikrofonu klubové televize máme Ondru Kachyňu. Ondro, kde jsou příčiny dnešní porážky? Tak těžko říct, je to těžké hodnotit po takovém utkání. Nechali jsme tam všechno, nemůžu nikomu nic říct, že by tam nemakal. Každý to chce maximálně, každý chce postoupit a bohužel nějak to nevyšlo. Do zápasu se vstoupili dobře, chtělo to, abyste šli do vedení? Určitě, měli jsme dobrý vstup do utkání, bohužel nám tam nepadl žádný gól a na druhé straně nám padly dva blbé góly, což by se mělo stávat. Rozhodující byly speciální formace, ve kterých jste inkasovali jste i v přesilovce? Tak bohužel, v tom oslabení jsme dostali smolný gól, což se může stát. Ty Pardubice to střílí ze všude, snaží se jít do brány ze všeho a bohužel tam padl blbý gól v oslabení. No a potom nám ujeli v přesilovce a dali gól a bohužel. Co v závěru chybělo? Šance jste měli? Ty šance byly. Řekli jsme si, že se budeme tlačit do brány a tlačili jsme se. Bohužel tam nepřišly žádné góly a to nás trošku potopí. Je třeba v takovýchto výkonech pokračovat, protože zápasů v baráži je stále dost? To určitě, nebudeme nic měnit, každý tam maká, máme nějaký systém daný, který budeme dodržovat a budeme doufat, že to přijde v dalších zápasech. Díky, ať se daří. Díky taky.